kapitola 0 až 15 a strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání, prohlížej a nakresli. Prohlížím hodiny, ale jsou nějaké divné. Jsou zde pouze velké ručičky. Matýsku, kam se ztratila malá ručička? Prohlížej a nakresli. Tak, čáry máli, fuk, poráď. Tak. Aha, ta čtyřka znamená, že já mám asi, jo, domalovat malou ručičku tak, aby tyto hodiny ukazovaly čtyři. Mm -hmm. rozumím. Tak jdeme na to. Tak, musím si vzít červenou pastelku. Čtyři hodiny tady už je domalováno. Malá ručička ukazuje přesně na čtyři hodiny. 11 hodin mají ukazovat tyto hodiny, tento ciferník. Takže 11 je tady. Podaří se mi to? Krátká čárka. Hm? Dobrý. Jedna hodina. Přesně na jedničku, krátká čárka, místo malé ručičky. 10 hodin. Takže krátká čárka, malá ručička. Velká ručička ukazuje nahoru, malá na desítku, ukazuje tento ciferník 10 hodin. 9, 6, 7 a 12 hodin, myslím, že už zvládnete úplně sami.